Nedělej to. Jo, a tak já prosím, klidně pojď k noze, anebo ne, pojď sem. No ne, takhle, pojď sem, ty přestaň. No ne, takhle. A on prostě tam v tom, co je to strašně pomalé. Pojď ke mně, já jsem na mě. Mám ale fotě. Nezpomaluj, běž je to. Tady musíš vypadat. Neskákej! Seď! Lehni! Seď!